Milovníci Diablo 4 zbystřete, vypadá to totiž dobře. Na internet už vyšly první recenze na expanzi Vessel of Hatred, no a veškerý portály to hodnotí zhruba na 90%. Takže to vypadá, že by to opravdu mohlo Diablo 4 posunout zase o krok výš. No a my se v dnešním videu podíváme na ty nejzajímavější recenze a trošičku si to tak rozebereme. Takže bez dalšího kecání, pohodlně se usaďme a jdeme rovnou na to. Začneme na naší oblíbené stránce Bovhead, na veškeré stránky budete mít v komentářích nebo v popisku videa samozřejmě odkazy. Rád bych taky řekl, že jsou tady časové kapitoly. Občas to YouTube bohužel nepromítne do samotného videa, ale jsou připnuté v popisku, případně v komentářích. Teďka už pojďme rovnou na to. Vidíte, že tady máme teda recenzi přímo nebo takové review na Vovhedu a rozděluje se to do čtyř kapitol. Kampaň, ale ta by měla být bez spoilerů. Každopádně, kdyby tam nějaký spoiler byl, tak vás na to upozorním. Potom je tady kapitola o Spiritbornovi, Leveling a Endgame a nějaký. Vlastně souhrn nebo závěr. Pojďme na tu kampaň a nemusíte se opravdu bát, protože žádní content creatři ani e, vlastně novináři nemůžou mluvit o té kampani, nemůžou ji spoilerovat, dokud nevýjde samotná hra. Takže, jak vidíte, i to nám tady vlastně píšou e, samotní tady. Uh, nějaký ty recenzenti. Uh, bez toho, než bychom tady nějakým způsobem spoilovali ten příběh, tak můžeme bezpečně říct, že Blizzard nás udržel v nějakém tempu a vytvořil fantastickou kampaň pro svoji první expanzi. Uh, bohužel tedy nemůžeme ani nechceme říkat, o čem ta kampaň je, samozřejmě, ale můžeme vám říct, jak to bylo pocitově, když jsme tu kampaň hráli. Ze začátku vám doporučujeme zahrát si skrze kampaň od normální obtížnosti, pokud se rozhodnete si to vlastně vyzkoušet. Se svým prvním sezónním charakterem. Na své cestě tou kampaní prej nebudete porážet miliony monster. Takže ani kdybyste hráli na těžší obtížnosti, tak se vám to prej nevyplatí ten vlastně Experience bonus za tu těžší obtížnost. Tudíž tady doporučuju si tu kampaň užít spíše na pohodičku. A stejně by to prý nemělo smysl. Na konci většina z nás byla okolo 50. levelu, jenom tím, že jsme hráli kampaň na normální obtížnost. Pokud byste tudíž chtěli třeba i přesto uh, nějakým způsobem se na tu hard obtížnost přepnout, tak vidíte, že asi nebude úplně problém tam hitnout i třeba tu šedesátku. A celkově to tempo bylo pocitově velice dobré, bylo to vybalancované, vybalancované levelování a opravdu jsme si jako nějakým způsobem tu kampani, ty její featureky jakoby užili, tu novou storlinku a tak dále. Tak a teď se pojďme ještě podívat zpátky tedy k příběhu samotnému, nejsou tam nějaký zásadní jako Prozrazování příběhu, takže když tak vás ještě upozorním, ale můžete se podívat, že se teda jedná o to, že Diablo 4 kampaň samotné základní hry nám tady píšou, že nebyla úplně přijatá tou komunitou tak úplně dobře, že ne všichni úplně souhlasili s tím, jak se jak to skončilo, že prostě Lilith a Inarius byli jako odstraněni a Nairil si vzala v podstatě ten Soulstone a stala se z ní tak trošku jako ta hrdinka, která pokračuje v tom příběhu. Každopádně, co nám tady píšou dál, tak potom teda se startem ve Slow Hatred, tak hráč se tedy rozhodne tu Nairil následovat do Nahantu, kde ona má jako plány zničit ten Soulstone v Akaratově hrobce, což je takový jako univerzální místo naplněný světlem pro všechny vlastně ty věřící v tu zakaromskou uh, církev, nebo jak bych to řekl. Tak pojďme se posunout trošičku dál, co nám tady píšou, tak během tedy toho příběhu, tak začali rozumět tý Nairil a tomu jejímu příběhu v tom sanctuary. Ona je tedy tím veslem, tím dá se říct pravděpodobně, jak bych to řekl, tím tělem, který by mohlo pojmout toho uh, samozřejmě Mephista. On si ji v podstatě vybral, že on ji celou dobu jako šeptá tím soustonem. To bylo jasný ze všech těch trailerů, i konec konců z toho, že se jí vlastně celou dobu zjevoval jako ten vlk a tak dále. Uh, tohle, co nám jako porozum pomohlo porozumět těm jejím motivům a těm akcím, více než jednou nám Nyril připomínala různé vlastně věci z Diablo 2, -ky. například Mariuse, opuštěnýho dobrodruha, který bezostišně, uh, nebo jako nevědomky spíš, jako pomohl i Prime Evils v jejich povstání, právě v událostech Diablo 2. Takže tam při skrze hraní tou kampaní je spousta i takových odkazů právě na Diablo 2 a na ty různé postavy, které tam hrály roli, což je za mě velice skvělá zpráva, že to je zasazený do toho lorečka. No a píšu nám tady taky skvělou zprávu, že se nejedná jenom o návrat vlastně v tom lorečku tady uh, ohledně toho Diabla 2, ale že celkově se to prý vrací k těm kořenům těch kampaní, které byly právě spojené s tou Diablo 2. píšu nám tady, že se to spíš zaměřuje na souboj jako světla a temnoty a to jediný nový tam je ten Spiritborn, ale prý kampaňové je to spíše k těm předchozím dílům a máme se těšit na prý skvělý voiceover, takže jako na skvělý prostě nějaký hlasy temný, že? a takhle. Máme se těšit taky na skvělý cinematiky, cutscény a tak dále, takže na to se opravdu těším, když to takhle dobře hodnocej, uh, tak by to mohlo být dobrý, myslím si, že zrovna stránka Vovhet není úplně jako IGN a že nemá důvod si tady nějak jako vymýšlet, takže tohle to je určitě skvělá zpráva. Tak tady nám to z kampaní bohužel už končí, ale máme tady ještě další info o Spiritbornovi. No a tady nám hnedka píšou, že Spiritborn je masivní sranda na hraní během levelování i the endgame, ale pocitově je strašně silný oproti ostatním pěti klásám. No a tohle jsem se přesně bál, když už jsem viděl ty itemy, ty strašně přebůstěný, který mu tam dávají 27 pasivek, tam mu to dává plus 20 skillů, jakoby je to strašně přebustěný, mně to bylo úplně jasný, když jsem se na to koukal a spoustě z vás taky jste mi psali, že to bude strašně silný. Je to marketing, jo, upřímně zcela si myslím, že tohle je blizární záměr, protože prostě nová postava, chcou, aby to lidi hráli, aby je to bavilo, aby byli silní, ale tohle to za mě není správný, jo, protože prostě stejně dojde lámání chleba a chtě nechtě na další sezónu to zase budou srovnávat dolů, aby prostě ta komunita byla spokojená, jo, takže v tomhle ohledu trošku mě to mrzí, jestli to opravdu takhle je, ale uvidíme z těch vlastně vlastních zkušeností a z těch dalších recenzí. Píšou nám tady, že je úplně jedno, jak to vlastně pojmete, uh, co se týká těch různých guardianů, že všechny jsou jako silný, uh, ty aktivní skily hodně se točejí právě okolo těch guardianů, o to, aby je hodně ukazovali a ty pasivky vám dokážou postavit spoustu generických buildů. Uh, já si v tom letom taky jsem celkem dost jako jistý, že ty buildy budou dost generický, uh, protože samozřejmě to ještě nebude tak napojený, než přijdou spousta dalších itemů a tak dále. Ale co nám tady taky píšou, tak uh, je pro i jedno, kdybyste chtěli třeba buildit okolo jednoho Gardena, že prostě můžete jít čistě tu primární i sekundární, tu Spirit Hallu, to, ten výber těch duší, nemusíte jít třeba Jaguara a Centipede, nebo Gorilu a Centipede, prostě nějak to mixovat, ale můžete jít čistě prostě jednoho, jo, třeba gorila, gorila. Píšu nám tady ale u té Gorily, že ta je taková jediná výjimka, kterou jako úplně nedoporučují, protože prostě je zaměřena hlavně na tu defenzivu a na tu podporu. Píšu nám tady taky, že Spiritborn jako jedna z mála klás ne, netrpí tím, že byste museli používat nějaký přímo skill nebo nějakou konkrétní jako pasivku a tak dále, třeba jako Ice Armor u Sorcererky nebo Teleport nebo u Barbara používání shoutů. Tady se nám bohužel potvrzuje ta informace, že uh, překvapivě to, co není dobrý na Spirit Bornovi, není ta klása samotná, ale to, že je extrémně silná oproti jiným klásám. Přímo nám tady píšou, že ostatní klásy úplně vyblednou v porovnání s tím, jak tahle ta klása je silná a až to prostě strašně jakoby ničí tu klásu samotnou. A toho jsem se přesně jakoby bál, no, že jako v tu chvíli, kdy jedna klása bude zazdávat miliardy, tak Víš jak, no. já, já, to chápu, všichni si ji budeme chtít zahrát, ale není to prostě dobrý pro tu hru, aby tohle to Blizzard dělal a je to čistě marketing, jo. Pojďme se podívat na další kapitolu, to je ten leveling a endgame. Tady u toho levelingu nám píšou, že opravdu ta kampaň není špatná, že i díky tomu, že jakoby mín těch levelů primárních před tím paragonem a celkově tam ten, ten stat squishing, tak to je prej pocitově dobrý a je tam i spousta různých sidequestů, questů, dávají zkušenosti a tak dále skrze tu kampaň. Takže určitě já pojedu kampaň, nemám s tím problém, uh, podívám se krásně na cinematiky, dejte mi vědět schválně, jestli pojedete kampaň nebo poběžíte hnedka do endgameu. Hodně zajímavou věcí nám tady píšou o těch žoldácích, že prý mají výborný kampaně všechny čtyři a otevírají se vám v rádci právě ty hlavní kampaně, že se vám potom otevřou podobně jako třeba Mounti v základní kampani Diablo 4. No a potom tady píšou, že každý má svůj quest, že jsou velice dobře napsaný a že nejsou nějak extra přebustěný nebo něco podobného, jsou spíš tak jakoby doplňky k té vaší síle, že potom bude záležet samozřejmě, až budete minmaxovat nějaký buildy, ale jako skrze to jejich hraní jim přišlo, že to je spíš takový příjemný doplněk, nějaký posílení, že prostě občas dají nějakou damage, občas dají nějaký prostě crowd control, ale není to špatný, takže na to se osobně těším a určitě jsem rád, že i se vyjádřili vývojáři, že bude víc prej těch žoldáků časem na výběr a že bude víc i těch kouzel a tak dále, což je skvělý. Další dobrou pochvalou tady je pro Kurast Undercity, což je samozřejmě jenom pro vlastníky expanze pochopitelně a je to nová endgame, kterou ale můžete využívat už od začátku, dá se říct, co jsem tak pochopil, protože to vlastně používáte i na ten leveling a tohle je právě situace, vy už jsem o tom natáčel video, vždycky vlezete do takového dungeonu, máte nějaký časově omezený prostě počet vteřin a musíte vyčistit co nejvíc monster. Dá se tam potom i jakoby přímo target farmovat nějaký typ třeba equipment nebo goldu nebo materiálu, prostě co si zase jakoby budete vybírat. Jak jsem říkal, máme to vlastně všechno vysvětlené ve videu, který máte linknutý v popisku, souhrn z Campfire Chatu na Season 6, takže se určitě mrkněte. No a píšou nám tady, že je to opravdu dobře udělaný a že se prý Blizzard hodně poučil, že to má dostatečnou komplexitu, ale není to prostě nějak jako, vy, jako divný, že by tam byly nějaký objektivy, které by vás prostě nějak zdržovaly, že prostě problástíte několik pater tohoto dungeonu, užíváte si to, je to prý sranda, má to nějakou prostě logickou návaznost, to, že vždycky musíte zabíjet ty monstra, aby se vám doplňoval ten čas, že tady máte nějaký ty checkpointy, kolik těch monster musíte zabít, abyste dostali ty odměny. Vypadá to popravdě opravdu super. A já jsem si to taky říkal, že to takhle asi bude. Na tu feature jsem se popravdě těšil hodně, i jenom z toho důvodu, že tam člověk potom bude moct jako přímo target farmit nějaký ty odměny. Takže skvělá věc a jsem rád, že tady to vypadá, že se to povedlo. To už je tady trošičku víc popsaný, což je důležitý, tak je Dark Citadela. A píšou nám tady, že to je teda samozřejmě první kooperativní Dungeon Experience, dá se dělat minimálně ve dvou hráčích, doporučený je čtyři hráči. A píšou tady, že hned na začátku je to opravdu prý uh, dobrý tady říct, že potěšili vývojáři i tím, že to nebude jediný zdroj Scrolls of Retempering, který se používají právě na retemperování itemu, když se vám pokazí temperigem nějaký item. Ty půjdou se hnat i jinde ve světě, jako například v Infernálních hordách, uh, což je samozřejmě skvělý. Uh, potom nám tady píšou, že s tímhle, s tím jako na mysli, tak Dark Citadel nabízí opravdu uh, hodně unikátní a zábavnou endgame. Je to výzva pro Diablo 4. No a mě osobně bych tady doplnil, se strašně líbí, že tam budete moct dostávat skiny za to dokončování a že tam taky budou různě točící se týdenní odměny, které budou jako materiálního typu, ale ty skiny jsou pro mě velice důležitý v každý té sezóně. Uh, předpokládám, že se budou měnit. Co tady je taky důležité říct, tak většina těch mechanik, prej prý nepředstavuje nějakou signifikantní výzvu v té Dark Citadele, ale vyžadují spoustu teamworku a komunikace. A píšu nám tady, že opravdu je tam potřeba si dávat pozor na tajmování, takže abyste ve správnou chvíli udělali správnou třeba věc a na koordinaci právě toho týmu, že to je prý velice důležitý a že tam prostě bohužel ty selhání budou mít nějaký následky. Tudíž může to prý vyústit i to, že vám to prostě vypne celou grupu, že vás celý tým prostě umře že v tom dungeonu. Což je teda velice důležitý, že to nebude úplně sranda. A už jako vývojáři za to dali i docela dobrý odměny, když to právě splníte v té nejtěžší obtížnosti. A během playtestu, tak ten, ty designy toho dungeonu byly opravdu pocitově unikátní, i po několika těch raid ranech, oni tomu říkají už raidy, protože to je samozřejmě jak ze trojky trošičku podobný, nebo spíš zvovka a tak dále. No a píšou nám tady, že boss encountery, takže setkání s bosama byly opravdu spektakulární vizuálně a měli fantastický soundtrack, takže že hudba a tak dále. A což ještě je víc ponořilo do té imerzivní zkušenosti v těch bojích proti těm prvním kazorům, což jsou ty bosové. jedna tady potenciální jako neúspěch té Dark Citadely může být ta jeho délka a komplexnost, Proto jsme se bavili, že to nejspíš bude na desítky minut. Na Torment 2 jsme tady strávili zhruba hodinu čištěním všech tří těch křídel toho raidu už s připravenou skupinou hráčů. A vidíte, že tohle je jenom Torment 2. Na Torment 4 to podle mě klidně bude trvat dvě hodiny, prostě pokud nebudeš mít vladěný fakt vole extrémně tým. Plus, co je tady hodně důležitý, tak oni tady říkají už předpřipravená skupina, že jo? Ty když prostě nebudeš mít partu a budeš to chtít zaběhnout s nějakým random týpkem z toho Party Finderu, no tak tam už to bude podle mě jako o to deal skákat, než se domluvíte, než prostě nějakou sekci projdete, protože vás to kolikrát vymaže a tak dále. Expertní hráči a kreditři nahlásili, že vyčištění toho raidu na Torment 4 je opravdu velice, velice challenging, takže velká výzva. Pro běžného hráče tenhle ten raid by mohl být uh, jako fakt výzvou toho RPG a hm, uh, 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 uh. Jasně, a pro jakoby, ty špatné jako důvody, tak ani vám jako na to nepomůže prostě ten nový Party Finder nebo ty rate markery prostě nebudou jako spásný, protože jak už jsem říkal, když tam půjdeš s nějakým neznámým týpkem, co to hraje poprvé, tak tě to spíš naštve, spíš tě to podělá o tvůj čas a, a je to naprt. No a máme tady nějaký souhrn. Diablo 4 je tady prý jako expanze, která je cíhodný jako nástupce té základní hry a píšou tady, že to je opravdu jako významná jako změna a, nebo uvážení hodná. No a píšou nám tady, že teda uh, od Season 4, která opravila Diablo 4 největší problémy, což byla ta itemizace, tak Blizzard si dokázal udržet nějaký tempo. Takže to vypadá, že opravdu to jako nepůjde dolů to tempo, že to šlo spíš prostě nahoru. Akorát výjimkou, což už jsem vám taky říkal, myslel jsem si to úplně od začátku, už jsem to několikrát kritizoval, jsou runwordy. Což se tady potvrdilo, píšou tady dokonce na obhledu, jo, což předpokládám, že je dokonce stránka, která jako pravděpodobně jí záleží na tom, aby Diablo 4 uspěla, takže nemá důvod to treštolkovat, tak tady píšou, že prostě to je bezduchá, itemizační prostě výplň. A tohle to jsem říkal taky, prostě runy jsou jenom jiný aspekty. Je to jenom jiný legendární aspekt, který nemáš prostě v itemu přes okultistu, takže to prostě bohužel naštve, protože to je v podstatě jenom jako kdyby si udělal, že aspekt u Javelera což je prostě úplně to samý. No takže, hele, tady krom toho, ale to je tady dobrý, líbila se jim ta charakter progression, líbilo se jim, že tam mají víc voleb, víc prostě ty endgame a tak dále a na, i přesto, že měli na začátku nějaký počáteční teda obavy ohledně, nebo i potom, co jako dělali nějaký extenzivní jako testování, tak ta nová Spiritborn klasa se tam prej hodí perfektně do toho Diablo 4 a i do toho kombat systému a tak dále a nabízí zase jako náhled do do nějaké jako potenciální budoucnosti těch optimalizovaných class designů. Prej se jim to jako fakt jako líbí i po stránce té optimalizace a té balance, takže tohle je fajn, akorát by to asi fakt chtělo upravit ty ostatní klasy na podobný level. Že jo? Ultimátně Veslov Hatred ukazuje, že Diablo 4 Development Team uh, konečně a jako zachytil se, co se zdá být jako ta pravá vize toho Diabla 4, kam by to mohlo směřovat a updateovali svůj live service hru na základě feedbacku od prostě nejlepší RPG jakoby komunity a tak dále a tak dále. Koukal jsem se i na recenze různých content creatorů a když to nedělám rád, tak tady zrovna Rob ukazuje uh, už ty části té expanze a bohužel ty ostatní content creatory moc ne, spíš o tom mluvěj. A jenom bych tam tady rád ukázal, jak vypadá ta mapa a jak můžete se tady podívat i na tyhle ty různé ikony. A tohle to je třeba Dark Citadela konkrétně a jak to tady Rob ukazuje, tak vidíte, že uh, tady to takhle bude umístěný. Tak jenom uh, řeknu k tomu ještě pár věcí. Overall všichni content creatory si na to docela jako pochvalují, ale řekneme si, k tomu víc detailů ještě u dalších videí co mě tady trošku děsí, tak pokud se nepletu, tak ty jednotliví content creatři měli ani ne týden na to, aby hráli vlastně uh, tu novou expanzi. A můžete si třeba všimnout tady Uroba, že on už tady hraje prostě Artificer 5 100 a sám podle svých slov uh, vymaxoval veškerý content a neměl problém bez ničím. Takže já trošku se jako bojím, jak to opravdu bude s tou obtížností. Podle jeho vlastních slov, uh, tak prej to jako mnohem těžší ta hra, ale důležité je tady taky říct, že ostatní klasy, jak jsem říkal, budou pravděpodobně mnohem slabší než ten Spiritborn, takže na to je taky potřeba myslet. Nicméně děsí mě to, že opravdu i když je blázen to víme všichni, že minimálně dobrý hráč to je, tak za tak krátkou dobu to takhle vyoblástil možná byl vyboostovaný ale podle jeho slov tak to leveloval sám, takže jako za 7 dní mít na konci úplně nejlepší gear, všechny paragon pointy je to trošku rychlý než, než jsem to čekal to samý vlastně tady s Dark Citadelou, jo. Vývojáři říkali, že to je pro čtyři hráče a že na World Tier 4 C to bude trvat ty klidně týdny, než to člověk vyčistí, než se všichni synchronizujete a tak dále. A on tady prostě ukazuje, že to dali ve dvou, na Vortier 4C a neměli s tím jako problém v podstatě, no. takže zase vidíte, že ty různé články jsou různý, jo, nemůžeme brát roba úplně prostě tak jako běžného hráče, protože nám obyčejným hráčům to pravděpodobně ty týdny trvat bude, ale jenom to říkám pro ty hráče, kteří chcou fakt jako speedranovat, hele, Nepokažte si tu hru tím, že to přepálíte prostě vřejinak jinak za týden nebudete mít co dělat, to vypadá. No, takže trošku jsem čekal, že se to vrátí spíš k tomu Diablo 2, kdy to budeme dělat díl, ale nevypadá to. Tady jenom vidíte, že dostanete takovou nějakou uh, blbůstku, kterou si můžete otevřít za tu citadelu. Pak tady ukazuje ještě, jak vypadají vlastně ty vendoři. Jo, a co se tady u nich dá jako nakupovat za ty různý nový consumables právě u té Dark Citadely. Vidíte, že tady jsou dokonce i přímo takhle nějaký skiny, které si můžete odemykat. A možná jste si mohli všimnout i tady, jak ukazoval vlastně v tuhle chvíli, že tady na té minimapě je už vidět ten hub, tady máte teleport normálně, klasický, tady jsou obchodníci a můžete chodit vlastně vždycky jenom do toho patra, který chcete, takže nemusíte čistit vlastně všechny ty patra nebo ty křídla toho dungeonu. Další ukázkou tady má Undercity v Kurastu, což je právě ta levelovací fáze a on sám tady přitom říkal, že aby se dostal do tohohle toho maxovaného buildu, který je podle jeho slov je fakt úplně jako na topu, tak mu to trvalo zhruba 50 hodin, ale říká tam, že pro normální hráče to může být mnohem díl. Každopádně máme tady nějaký měřítko, jak říkám pro nás normální casual hráče to bude pravděpodobně třeba na několik týdnů, ale pro ty speedrunnery to bude rychlejší Co tady říkal, tak prej v tom ty extrémní množství těchto obdusitů na Masterworking se získává, že to je prej nejlepší místo, takže teďka už rovnou víte, že pravděpodobně to bude skvělý na leveling postavy, na Masterworking materiály Pravděpodobně to prostě bude nejlepší místo, kde trávit ten čas. A říkal zase, jo, i na Vortiru 4 c s tím letím buildem prej vůbec žádný problém, cokoliv to prostě problástili. A že jako nikdy říkal, neměli nějaký velký problémy s časem a tak dále. Dál si můžete všimnout, že Borec má ho tady za 7 dní <laughs> jako 20 nějakých mytik Uberu, takže asi pravděpodobně i ta šance na to drpování itemů se moc nezměnila. Jo, vypadá to, že to má fakt jako hodně. Určitě tam můžete vidět jako mín těch itemů, si myslím, ale uh, taky tady ukazuje strašnou hromadu těch run. Prej ty runy padají hodně z těch bosů, takže tam, kde byste normálně jako na torment bosech dropovali mytiky, tak padají i hodně ty legendární runy. Co mě tady samozřejmě hnedka pobavilo, tak on ty runy prakticky ani nepoužíváme jenom v kalhotech, jo, a jinak používá normální dževly, protože ty runy jsou prostě k ničemu, že jo. A, no, takže tady jako vidíte, oni totiž ty runy aj nerfovali, jo. pokud to nevíte, tak ty legendární runy jsou hodně vynerfovaný. Ukazuje tady ty nové způsoby toho kraftění pomocí těch run, právě těch mytiků, takže ono ty, i to získávání těch mytiků přes ten crafting bude jednodušší pro majitele expanze, jo, protože budete mít dva nové způsoby u kováře a u jevelera. Takže v tomhle uh, hledisku rozhodně to bude fajn. Dalšího content createra, kterého jsem sledoval, tak je Raxanterax. A on tady má taky pár dobrých bodů, kterým si projdeme, ale nemá tam moc těch ukázek. Každopádně, co je pro nás důležitý, tak co? budete mít, pokud si nekoupíte expanzi. Vidíte, že dostanete novou leveling progresy a obtížnosti, nový itemy, item progression, nový pasivky a skilly, nový paragon board a leveling, stat, stat squishing, takže samozřejmě ponižování statů, sezónu a party finder. Jo? A ten zbytek, víceméně spiritborn, kampaň, runy, žoldáci, nová endgame, undercity, dark citadela, to je jenom vlastně možnosti expanze. Takže samozřejmě přijdete o spoustu toho

tý A prostě bohužel ta šestá sezóna nevypadá, že by byla úplně masivní. Bude tam zajímavý sezónní téma, budou tam ty vlastně uh, Realm a bude tam s nima spojený ten dungeon, který si taky můžete tak trošku customizovat, podobně jako to Undercity, ale přijdete o spoustu samozřejmě obsahu. Jak tady ale správně, jak jsem říká, je tam i spousta ale, na který si dávat pozor, než si to koupíte a on se nesnaží nikoho přesvědčovat, abyste si to koupili, je potřeba se podívat na tyhle ty videa a říct si prostě ty pro a proti. A my si to samozřejmě také uděláme. Tak, tady máme bohužel další potvrzení, že opravdu ten Spiritborn je extrémně dobře prý, jakoby vypolišovaný, má strašně dobrý napojení těch spelů a je úplně pocitově jiný než ty ostatní klásy. A říká Raxanterax, že i když toho není úplně velký fanoušek, tak je to podle něj jedna z nejlepších klás v Diablo franchise, nejenom v Diablo 4. Že prý prostě tím, že na ní měli strašně moc času, šlo do toho strašně moc peněz a všechno, tak je tam prý spousta prostorů pro dobrý gameplay, pro propojování spelů, pro theory crafting, pro prostě velkou budoucnost této klásy. Bohužel prostě na úkor těch ostatních klás. No. Tak potom nám tady mluví o Dark Citadele a opět se nám tady potvrzuje opravdu to, co říkal. Za prvý nejde jí dělat fakt solo. Jsou tam kroky, které musí udělat ve dvou hráči, který prostě jsou na různých pozicích, takže o to se ani musíte snažit. Říkal tam, že to hodně lidí odradí a že opravdu jako ta funkce toho Party Finderu je prostě v tom akorát ještě jako víc k nasrání. Co tam je důležitý, tak opravdu jsou to prej challenging mechaniky, který musíte se i naučit a prostě na první dobrou to třeba hold jako nevíde. Říkal taky, že je to skvělý v tom, že vám to dává ty možnost retemperovat ten, ty, ty, vlastně to vybavení, i když ty svitky samozřejmě budou retemperovat i pomocí třeba infernálních hord. Co tam je důležitý, tak taky pre, tam jsou zajímavé odměny každý týden, takže tam je i důvod tohleto vlastně dělat ten obsah a celkově mu to přijde jako skvělý přídavek po roce práce, co Blizzard jenom vlastně opravoval věci, tak konečně má Raxanterax Raks, pocit, že ta hra není rozbitá a že se tam přidává nějaký smysl nový obsah, který má šanci jako tu hru nějak obohatit oproti všech těm předchozím jakoby pečům, který tam byly. Takže tohle se mi líbí, jsem fakt spokojený, že se lidem líbí ten endgame a doufám, že se bude líbit taky. Co se týká je tak vlastně to stejný, jo, velice se mu to líbí, přijde mu to prostě lepší než Gauntlet, takže konečně prostě něco fajn, co můžeme jako blástit a na to se taky těším. U žoldáků se vyjádřil stejně jako na vovedu, že nejsou jako nic přehnaného, ale jsou prostě jako fajn přídavek k nějakým buildům, že občas někde udělá něco užitečného. Ohledně samotného regionu, tak opět se potvrdilo to, co jsem říkal. Říkal, že vlastně je to skvělá vizuální změna pro Diablo. Že prostě nevidíte jenom červený a hnědý, ale konečně vidíte prostě krásnou přírodu, nějakou změnu, zeleň, vidíte vertikalitu, vidíte vodopády, vidíte prostě tyhle ty věci, které tam měly být od začátku. No a Urun se nám vyjádřil úplně prostě to, jak jsme čekali, jak to vlastně vyjádřili ve všech článcích, který jsem četl, o tom, co si sám myslím, to, co psal na vohledu. On sám tady řekl, že runy jsou pro něj nejhorší systém, který kdy byl v Diablo 4, že prostě je to pocitově fakt jako nejhorší a tohle to si taky myslím, jo, to je prostě jenom vykradený aspekty, já už to nebudu znovu opakovat, ale píše tady, že ten systém může růst, můžou přicházet nové runy, může se nějak vyvíjet, že jo, ty runy můžou potenciálně do budoucna přidávat nějaký i afixy a může to jako být podobný, nebo to můžou upravit, takže hele, je tam nějaký prostor. A píšou nám tady, že samozřejmě ty změny, které prý udělali, tak jsou jako vylepšení, že některé teruny posílili, jiný ponížili, aby to trošičku bylo pocitově podobný. Co mě tady opět trošičku vlastně pozastavilo na ty recenzi, tak opět, Raxanterax měl sedm dní prej podle jeho slov, ani ne, na to, aby hrál tu expanzi a došel na Tier 4, měl prostě superový build a zvládl hrát Citadelu na Tier 4. Na další recenzi jsem se díval na DM Diabla, ten nám tady hodně se rozpovídal o tom Undercity. Vidíte, že tady vkládáte ty klíče vlastně do toho Brazeru. Máte tady napsaný vlastně, co potom to vlastně způsobuje, co budete dostávat za odměny, jaký máte časový limit a tak dále. Můžete si tady potom ještě vybírat ten bargain, kdy vlastně ve výsledku si takhle můžete zaplatit nějaký další odměny, které na konci vlastně dostanete. No a potom vlezete už jako do toho fajtu a tím, jak plníte to, že zabijete monstra nebo tady děláte tyhle ty eventy s takovým ohničkem, což typicky spawnuje nějaký event, kdy musíte zabít nějaký elitky, tak se vám naplňuje tenhle ten atunement a tyhle ty čtyři čísla, jako 1, 2, 3, 4, tak to jsou právě ty atunement ranky, takže to, co jsme si předtím mysleli, že stačí udělat ten jeden event, tak to ne, musíte vlastně udělat tolik eventů a tolik monster, abyste dosáhli aspoň ty jedničky a dostali vlastně ty odměny v rámci toho klíče, který jste vložili na ten vstup. No a samozřejmě každý ten rank navíc potom násobí ty odměny případně, který můžete dostat. Vidíte, že tady je reward, upgrades, 0 až 4. zabíjení navíc těch monster, který mají u sebe takový ty hodiny, takový ten čásek, těch oranžových, tak to vám potom dává víc toho času na to dokončení a samozřejmě musíte tohleto splnit, aby vám nedošel čas dojít samozřejmě do posledního patra a potom ideálně zabít bose, jo? Takže tady v tomhle případě vidíte, že on tady tím blástí, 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 už je tady ve druhém patře, dochází mu čas, jo? Tím, jak zabijíte monstra a tak dále, jak se mu plní ten attunement. No a potom, na konci tady možná ukáže i tohle ten boss fight, kdy tady vidíte, že s ním fightí. Jo, ten boss má různé mechaniky, Jo, musíte stát vždycky v těch červených místech. No a to potom, když jste si tady customizovali ty odměny, tak vám to potom umožní si vybírat tu odměnu. Říká, že tady víceméně fakt jako je spokojený, že se mu to líbilo a že to je skvěle udělaný. A já se na to mega těším, protože to vypadá přesně jako ten obsah, který člověk prostě chce dělat, bude zajímavý, bude se měnit, bude to speedranovací obsah a budete z něm dostávat to, co chcete za odměnu a ne nějaký prostě krám. Další, samozřejmě, částí je Dark Citadela. Tady se nám potvrzuje všechno to, co jsme slyšeli. Opravdu je to prej čistě multiplayerový, nejde to hrát solo. Znova opakuju vím, ale uh, jenom tady zase říká i ten DM Diablo, je potřeba mít fakt jako týmy, který to umí hrát. Protože nejde ani potahat ty kámoše, protože často tam jdete třeba jeden do jiný dimenze, druhý do druhý jako dimenze a každý tam musí splnit nějakou mechaniku. A pokud to ten jeden nesplní, tak prostě hold, máš smůlu, musíš to restartovat třeba kolikrát. Jo? Jsou tam i prej nějaký uh, kolikrát časové omezený mechaniky, který když nesplníš, musíš to restartovat. Takže prej hodně krát se jim podařilo umírat, restartovat dělat to znova a může vás to prostě stát potenciálně hodiny, než se to naučíte, ale to je na tomto hezký zas na druhou stranu. Tohle je ten obsah, který od té expanze očekávám, ten, který nám vydrží, ten, který prostě budeme grindit a doufám, že tam i přibudou nějaké změny, nějaké refreshe. Nepředpokládal bych na týdenní bázi, krom samozřejmě odměn, ale s tou budoucností, že bude víc křídel, že se to bude nějak měnit ten obsah, že tam budou ty mechaniky dynamické, tak v tomhle tom případě to vypadá opravdu jako velká zábava. No a jinak tak prý i podle Rajkra, který hrál právě s DM Devlem, takže to už ani nebudu do Rykerový recenze zabrušovat, i když Rykera bych třeba někdy taky mohl zvládnout, tak v obou dvou se to líbilo, i Lucky Lucianovi, to je ten třetí nějaký content creator, a prý je to jejich nejoblíbenější obsah. A na to se víceméně shodovaly všechny recenze, takže opravdu na to se těším, ale samozřejmě říkají, že to, co tam má ten velký potenciál, taky má tu velký prostor pro to selhání, protože pokud hrajete solo a budete si muset najít ty lidi prostě v té partě, tak buď to budete muset mít štěstí na dobrýho člověka, nebo ho toho naučit, ale zase uh, může to být na jednu stranu krasrání, na druhou stranu může to být příležitost potkat nový lidi a tak dále a tak dále. Blbý je, když neumíte anglicky, ale třeba najdete Čechy, že jo, když si uděláte českou skupinu. Takže tak a mimochodem u nás na Discordu je 2350 lidí, tak se přidejte, určitě a tam najdete nějaký skupiny, jo. Udělám tam speciální vlákna jenom pro právě Dark Citadelu, tak se máte na co těšit. Zajímavostí také je, že DM Diablo jako jediný snad mluví o té nové sezóně a říká, že to není špatný, akorát to nevypadá úplně jako moc prostě dlouho, dejme tomu. Uh, vypadá to, že prostě fakt to, co jsme si mysleli, zabijete Ronvolkra, jdete do krátkého dungeonu, ale je super, že si tam můžete vybrat tu odměnu, kterou vlastně dostanete na tom konci, protože ten dungeon se vlastně uh, generuje na základě toho, jak se, jak se rozhodnete pro jakou odměnu. Jestli chcete prostě materiály, goldy, jestli chcete uh, legendární itemy a vypadá to jako právě dobrý zdroj legendárních itemů s hvězdičkama. Protože jenom když jsem se na koukal, tak mu padly asi dva nebo tři itemy ancestrální uh, za dokončení tohoto eventu a výváři říkali, že ten event můžete chodit pořád a pořád dokola. A vidíte, že on hraje na Tormentu jedničce DM Diablo. Takže opravdu i na Torment jedničce vám můžou hnedka tady z tohleto popadat třeba tři ancestrální itemy. Takže ani to zhání těch itemů asi nebude takový velký problém v této sezóně. Overall i ta DM Diablová recenze je prostě pozitivní, říká tam jednu věc a to je to, že ta kampaň není příliš dlouhá, že tam prej není úplně moc boss a tak dále, což je trošku škoda. Každopádně říká, že to je tak na 80%, což není vůbec špatný číslo. No a tím jsme se dostali na konec jeho recenze. No tak jo, hele přátelé. Já jsem docela uklidněný. Jo, uh, mohlo to dopadnout mnohem hůř, Viděl jsem vlastně tři různé reviews, plus ještě pár nějakých detailů z různých článků, plus jsem přečetl vlastně čtvrtou, to je ta bověďácká. Uh, tudíž máme celkem velký rozptyl. Ze všech těch recenzí mi vyšlo, že to je tak na 80% hodně dobrý. Uh, 20% tam lidi strhávají právě za nějakou tu kratší kampaň, za ty runové slova, které jsou k ničemu, na to si stěžují víceméně všichni, a, ale vypadá to, že prostě overall to bude zajímavý přídavek a nejlepší asi z toho prej jsou skutečně ty endgameové systémy, hlavně ta reakci Tadela, kterou ve všech recenzích všichni chválí. Uh, já na tohle to opravdu slyším, protože Dark Citadela za mě konečně endgameový obsah, konečně to je multiplayerový, vím, že to je kontroverzní, spousta lidí to nebude chtít takhle slyšet, nebude to chtít hrát, je to naprd pro vás, samozřejmě, zkuste Party Finder nebo můj Discord, máme tam skvělou grupu, nejsme lidi, kteří by vás pokoušeli, tak se přijďte k nám podívat. No a další věc je za mě, hele, konečně tam jsou nějaký důvody, proč to hrát, jo, protože za Dark Citadelu jsou hlavně ty skiny. Takže já mám důvod to hrát, abych si nagrandil ty skiny, které jsou teďka v této sezóně. Nevím, jestli se to bude potom měnit, ale minimálně teďka v tuhle chvíli Dark Citadela pro mě dává smysl z tohoto hlediska, že tam je něco dlouhodobého pro ten účet, něco, co mi zůstane i na další sezónu. A to je pro mě právě ten signál. Overall těším se, jo, nebudu říkat samozřejmě svoje conclusions, protože jsem to nehrál, bohužel Blizzard na mě sere a nechce být můj partner, i když o něm natáčím všechno, každopádně pokud byste, vy by chtěli být můj partner, tak stačí dát like, odběr, komentář, sdílet video mrknou na členství, členové tady mají různé výhody, jako tohleto to s předstihem. A budeme tady taky mít soutěže od našich partnerů x na z Bohemia a hnedka někdy po spuštění expanze. Domlouvá se to, ale jsou tam nějaký dovolený, takže vyčkejte. Každopádně těším se na vás u dalšího videa a na streamu 8. října začneme v 16, 16.30 plus minus a pojedeme hezky společně kampaň na pohodičku, tak přijďte, doražte a já se na vás moc, moc těším. Čajgo.